A lidi, své původní intro jsem smazal, takže natáčím teď takovýhle intro, protože jsem nechtěl natáčet znovu. Jak vydělat peníze v car parking multiplayer. Oh my god! Wow! Oh my god! Další způsob je prodávat auta, jestli si vytuníte auto, samozřejmě si koupíte auto, vytuníte, si pohled a samozřejmě nejlepší servisy jsou anglický a arabský. Ne český, tam nic prodáte, taky ceny, ukážu na to funguje. Káčí a začíná s turingem, 12 motor, turbo, toto prostě to všechno, co to jde, no. Potom můžete dát této, pošli auto, můžete třeba dát random polep, takže tady mám třeba nějaký bílý pruh. Dám tam dva, protože jsme féři, že jo. A děláme biznis. No, potom tak trošku upravíme. Tyjo, to je polep, že jo. A teď zapneme. Teď mám tady český server a dám si arabský. Už jsem se připojil a jedeme na místo, kde si prodávají auta. Kde jsem na to jechal. Už jsem to přejel. A tady máme car parking, do toho vlastně držíte auta, kupujete, jezdíte, prodáváte všechno. Ty má týpka teprve Mercedes za 4 miliony. A tu zkusím teda za 2,5 milionu. A největší je, myslím, že zpěvu. Teď si dáte glitch, takový scam. A teď počkáme, než se nějak koupí. To jsem já z budoucnosti a čekal jsem 10 minut a to mi nikdo nekoupil, takže no, trochu to trvá díl s velkýma částkama peněz. Další způsob vydělávání peněz je, že jsme ve fast foodu. Jak jste vydělávat? To je takový zelená. Jo, na... To jsem už takový 10 000 a takhle se a to mám vydělal peníze. To si najdu osmičku. Až když je to, Jako, nemá. až se vydělá 200 000, tak je to výhodný. Prostě nemluvil, no nic. A teď těch míst je víc. Můžu teď to ukázat na mapě. Jsem líný člověk to ukazovat, tu mapu. Fitnessy jsou levelama, máte levely, ještě dá easy parking, to je ten první level. To je ten první level. Jo, to je ten rovně. A tady klad další způsoby. Takhle může tady přes noc. Zavěl si auto, na té tlačítko jedno. Sem. Dojdete na plyn. A to je všechno. A už je přes noc peníze. Tak další level, jo. To je i skipa vodáka, vyspojové. Tak zaparkujete a čau, že jo. Další level. Zaparkování, 20 sem. Takhle to musíte zaparkovat. Ještě uděláme poslední level.
se do parkoviště, teď tam zajedem. Jako psaný hovado, takže je čas. Jo, blbý retardér. Takový ještě bacha člověk, který Bav ty čurku! sezíme. Tam pomalu. Jo, ten neviděl, protože mám moc nízký auto. Spousta vydělaných peněz jsou dokázány. Bedny, jejich 86 se zdá. Teda 88 se pamatuju. Mám to po celé mapě. Má to třeba za 1000, za 2000, za 3000, prostě chcete víc, tak máte víc peněz. Oh my god! Wow! Všeho dejte like, odběr a zdar. Hey, Ziggy. Hey,